Michal Kotalik ukázal stránku toho športu, ktorá by tu vlastne nemala byť. Že tieto posledných 5 kg je najhoršie, už aj tak chudol je vytrápený, bolo mu zle, je odvodnený, to nepovie tak ľahko. No, to je vážne riziko proste zdravotných problémov a nechceme to riskovať. No to v žiadnym prípade, ja som si sa s Karlosem. A Karlos jednoznačne říká, když dneska nebude mít do půlnoci 87, tak je konec a já bych to skoro okolo posunul, nebo já nevím, ale tak OK, je to na jeho zodpovědnost. O půlnoci 87? O půlnoci 87, ale pojďme to probrat s Petrem, protože musíme dopředu dát vědět jak soupeřovi, tak Salinovi, který je další v pořadí a který taky musí zazovat a mít férovou šanci na to udělat to rychle. Musím říct, že byť smekám klobouk před tím, kolik tady Michal dokázal nechat během několika týdnů natáčení kilo, tak na druhou stranu je to mladý kluk, který si nechce v některých věcech nechat poradit. OK, nemůže to se riskovat zdravotní problémy, takže že on může. Určitě úplně ohrozuje, měli zdraví a můj život. No. Ale my jsme i takhle domluvený, že prostě v té sauně, když uvidíme, že prostě Pavel tam s ním bude, dal jsem mu všechny jakoby znaky toho, co se může přihodit. A prostě, když se mu to nebude zdát, tak to okamžitě ukončí, prostě, že za to to nestojí. A prostě já jsem říkal, jako kdyby byl jakýkoliv problém, ať to ukončí, že za to to nestojí. Michale, můžeš se k nám přidat na chvíli? Je lepší, když to je pod kontrolou, protože zdraví je stále na prvním místě. Už teraz nevyzeráš dobré. Je iba pár týždňov po tom, čo si drasticky chudol. Jasne. A veľmi vážne, to sme ti už hovorili predtým, sa bojíme fakt o tvoje zdravie. To je úplne alfa omega. Jediné, na čom záleží, je na tvojom zdraví. Aby si prešiel túto show v pohode, aby si mohol zápasiť, čo najviac ti to chceme umožniť, ale nebudeme riskovať nikto z nás to, že sa ti niečo stane. Takže sme sa dohodli, že dnes do polnoci musíš spraviť 87 kg. Tak sa jasný. Dobre? Jo, tak. Aby si o tom vedel. Tak ja si počítam, že... O polnoci sa postavíš na váhu, čiže keď budeš spať a zobudíme, o polnoci sa postavíš na váhu, keď budeš mať 87, ideš ďalej, keď nie, tak namiesto teba pôjde Salín. Mm. Dobre? Jo. Ale rozumne, jo. Proste poďme to brát, že teď nevlezeš na 12 hodín do sauny. Nebo něco podobného. Jo, chceme ti dát maximum šancí, ale nechceme, aby si kvůli tomu zašel dál, než je potřeba. Věřím mu stále, proto jsem ho taky vybral, ale zároveň si uvědomuji, že je to velmi těžké, velmi, velmi těžké. A pokud se budeme muset Salin připravit, tak z druhé strany je to zase o to horší, že Salin neustále dělal jenom sparring partnera klukům. Jsi s tím OK? Já si toho vážím. Ta váha není vůbec pro mě problém, ale zároveň Michalovi přeju, aby to co nejlíp zvládl. Aby to nebylo nic šíleného jako minule. A já věřím, že to dá. Ale to je pěkné od těba, že mu to praješ. To jo, jako charakterné. Teď nechceme žádné dramatické scénáře, které by končily špatně. Ruku na to. Držím palce. Děkujem. Ať to prostě bude mít těžké, protože teď už to poslední kilo každé bude bolet, tak to dá. Na druhé straně si toho od celého oktagonu vážím, protože jestli mi přijde něco vhodné, tak je ukázat, že ten způsob vsazování, který dělá Michal, je naprosto nevhodný, to neprofesionální, není to ani amatérské, to prostě totální lajdáctví. On v tomhle asi není mentálně úplně nejsilnější vzládat tyhle stresové situace, které jsou před zápasem v rámci té váhy. OK, jak já mu pomůžu, nemám s tím vůbec problém. Michal teď vylezl z horké vany, kde byl 15-20 minut. 30. 30 prý. Celý díl partičky. A zkusím takový horký zábal, věc, co mi nejvíc pomáhá. Já už to mám fakt dost. Sam mě to země chcela jako zvola. Vstavu na obleku měl jsem plný rukávy, nohavice a sundali jsme to s Pavlem, vysušili jsme mě a dali jsme mě na váhu a ani gram. Já si osobně myslím, že to tělo prostě je ještě furt nezregenerovaný z toho velkého úbytku váhy. Podle mě se děje prostě to, co je nejlogičtější a to, že tělo prostě říká, že dost. Hele, mi se ho nechce nechat ve štychu, když vím, že už dal dolů nějakých 10 kilo a prostě se pere maximálně s tím kilem a půl.
Dokážu si představit to, jako že kdyby to dělal sám, tak to odfixluje, nebo to prostě nedá. Že ten by si se sednul rovnou. Ale tak jako nejsem takový, abych jako řekl, je to prdele, nedáš to, já tam půjdu. Spíš mě to sere, to jsem dneska vlastně říkal, že já jsem byl na všech trénincích třeba, během celého toho natáčení. A on díky tomu, že prostě se pokaždé bere s váhou, tak tam byl třikrát, čtyřikrát. Tudíž jako pro tým byl platnost jako nula. No je strašně těžké vzít klukovi životní sen a říct mu ne, nedostaneš prostě tu šanci. Takže jsme o tom vedli hodně dlouhý diskuze s Michalem i s ostatníma klukama, kteří ukázali všichni, jak moc jim záleží na klukovi, který je zároveň strašně štve, ale jak velký prostě mají charakter, a to je to, co si na tomhle sportu konec konců já cením nejvíc. To není. Ten zubnu, tak pojď se podívat. Leží ve vaně. Ono je tak zubnu, že nevím, ani nevidím. Tam je. Ale ty akorát nevidíš furt. On má status invisible. N.A. Myslím si, že musel to nějak porušit, protože to není možné, aby to jakoby s takovou douváhou, a pak, když to dělal tak svědomitě, jak říkal, tak do prdele není možné, aby to vám neudělal. Tak já. Máš hodinu a půl na to, abys to dal? On byl v té vaně, kde údajně byl v horké vaně hodinu a neudělal jakoby ani prd z toho, což se mi moc nezdá. To je blbost, aby jsi nezhodil. Já jsem mu do té vody jakoby šáhl jednou a to bylo jak nachcáno. To bylo prostě jakoby, je to teplý, ale není to úplně horké. Já mu nechci křivdit, ale zase myslím si, že by určitě měl poladit tu svoji hlavu. No, až to robí, že jdeme. Smluva s javlom byla 8-6. Přišel ten 105 kilový. More, jak nie, 110. 40 minut, ty vole. A já mám ještě kilo přes. To už prostě nejde. Nepotím se, nejde se spotit. Už to, vole. Nepotím se, vole, nejde se. Já ti chápu, vole, nejde tak, to. Tak v tom případě, vole, nechceš to vzát, ne snad. Nechci, vole. Tak něco, no, pro to dělej. Nejde do p***. Já tě chápu, ale máš na to 40 minut, tak něco dělej. Pak se, pak už nemusíš nic dělat, když to dáš. Takže se máš to ještě udělat. Máš poslední 40 minut. Pojď, dáme ještě vanu jedný. Pojď hned. Finále Michalova sazování už vypadalo dost dramaticky. Myslím, že se to až tak nelišilo od toho, co jsme viděli minule. Když to vypustí ta voda, tak napustíme znovu horkou, protože tady ta už je úplně na hovno. Půjde na to znovu naposledy, jo. Už bylo jasné pro mě o 9, že tento limit nedokáže splnit, protože robil váhy, robil sauny, kila mu išli velmi pomalý dole. Má takový jazyk zase roztažený z horničku. To tady jede. Ale to už ne. O půlnoci měl mít Michal Kotalík 87 kg. Zdánlivě tomu byl blízko, chybělo 0,8, ale ti, kteří kdy se zabývali tímto sportem, tak vědí, že to je zároveň strašně daleko. Skoro půl kila. No, má jazyk od tyto. Že máš jazyk od takhle? No, z hodinčky dostaní všechno. No, pojď, končím. Dobre, nevím, o tom jaký skrutovat. Ne. No, konec. Ne, řekl se do půlnoci. Nie, konec. Řekl se do půlnoci. Nie. V každém případě bylo něco před 12, keď jsme ho našli s otvorenými zreničkami, s napuchnutým jazykom, čo byly jasné příznaky toho, že naozaj už riskuje a ohrozuje svůj vlastní život. Doneste vodu. Ne. Je konec, jo, jen teraz nechám na divadlo, dobré? Dost. Ne, dost, ano, dost s chudnutím. Rozhodli sme sa preto jednoznačne okamžite ukončiť toto jeho trápenie a toto celého snahu a vlastne dali mu stopku do tohto zápasu. Stačí. Ty
ty vole, teď to zrovnat. Napísa rýchlo, ty jo. Nechce to. Je koniec, my jsme to zrušili. Nebudeš mať zápas, že je koniec. Ani keby si to dal. Dobre? Aj nám je to ľúto, ale tvoje zdravie je väčšia priorita. Si bojoval, jak to šlo, už telo ti hovorí, že viac to nejde. Chápeš to? Musíš ho počúvať, svoje telo. Nemůže být naštvaný vůbec na někoho tady z nás, na někoho z produkce, na někoho z nás, že jsme, že náš názor byl takový, že opravdu bylo to nejlepší ukončit. Jsi bojoval, jsi statočný, není o čem. Pí, lebo tvoje zdraví je jediné, co máš. Chápeš tejto chvíli. Chceš ještě bojovat a mať velké zápasy, tak teda se pozbíraj, postav se proti tomu jako chlap, urobil si, co si mohl. Co to ale půl, vole, teď jsem všechny zklamal. Nesklamal jsi, jsi bojoval jako Levhardt. Máme 2 minuty po půlnoci. Michalvo, hubnutí jsme ukončili. Já se hrozně omlouvám. Já vím, co si myslíš. Ale fakt jsem dělal úplně maximum. Já jsem se ani nepotil. To jste mu všem vyjímat nějaký? Já nevím. Já nevím, kde jsem tě skladal, co jsem vybral. No, věřil jsem tím. Hodně mě to zklamalo, protože je tam i určitá dávka jeho nepoctivosti, kterou ale ovšem nedávám tolik za vinu jemu. Je to 22letý kluk. Já jsem byl ve 22 letech úplný elito. Michal ty rozhodující kroky udělat nedokázal se vší možnou pomocí a nakonec tedy bude zápasit jeho kolega Salin. Sává. Necelý 12 hodin na to, abych zval 3,5 kg. Takže teď ještě večer dám 1,5 kg, možná 2. Je to začínající profík pořád ještě a k tomu vrcholu je dlouhá cesta a určitě se na to musí dál připravit. Po pohledu my jsme super, ale myslím si, že co se týká pade zdraví Michala, snad to asi je dobré, že se to stalo. Pro mě to neznamená nic, len musím prebrat taktiku s head coachami, s Iliom a Tilkou a povedia mi, že čo a jako a budeme se tomu držet. Michal byl ťažší super váhovo a Pavel, teda Stalčák si myslím, že sa lije. Ťažší super, taj, čo sa týka tých rúk a že po postoji vie určite viac ako Michal, to sa nemusíme baviť. Zatím je to v pohode, zatím som tady asi 3 minútky. Začínam byť pekne červený. Dám si ešte tak 10 minútek a pak sa zabalím. Som do toho usnul. A vlastně už někdy od oběda, kdy jsem trošku tušil, jak se bude lámat chleba, už jsem trošku stopl vodu, stejně tak jídlo. No a teď je 12:30 a dělám první část schazování. Ale jak říkám, jsou to jenom 3 kg vlastně pro profíka. Já už jsem jediný zápasem profík. By to měla být brnkačka pro mě. Pomalu dýchat.